připravujeme program, jaký jsem vlastně v životě nedělal. Program, kterým se spojuje charita a zábava. Já vůbec si neumím představit, jak to vypadá, tak se tam jdu podívat. Dnešní den je pro Angličany skutečně výjimečný. BBC totiž vysílá charitativní pořad Children in Need v překladu Děti potřebující pomoc. Během celodenního programu se vybere značný finanční obnos a tak jsme se zeptali, proč si myslíte, že vy, Angličané, jste tak nakloněni charitě? Asi to je anglický zvyk, my bychom pomohli každému v naší zemi. Nejen znevýhodněným dětem. Angličané rádi pomáhají potřebným. Z nějakého důvodu si totiž myslí, že jsou lepší než ostatní. Sice nejsou, ale myslí si to. Já si nemyslím, že dáváme víc než ostatní. Kdyby každý přispěl, pomohli bychom každému, kdo to potřebuje. Já jsem vždy dával lehce. Angličané jsou víc uvolnění než jejich sousedé. Asi jsme dobrý lidi. Jsme přeci jen štědřejší. Děti jsou důležitý, že jo? A potřebují hodně peněz. Tak taková částka se celkově vybrala loni 20 milionů 900 tisíc liber. Tato neuvěřitelná suma je dána mnohaletou tradicí pořadu Children in Need. BBC vysílala charitativní výzvy už před druhou světovou válkou, ale tento bombastický zábavný pořad vysílá teprve od roku 1980. Druhým nezanedbatelným důvodem jeho úspěchu je obrovská důvěra Angličanů ve své veřejnoprávní médium, tedy v BBC. Pro většinu z nás je asi poměrně nezvyklé spojení charity se zábavou v tomto stylu. Pobavení se je však ústředním motivem celého dne. Po celé Anglii sbírají finanční prostředky skupinky zaměstnanců, třídy ze škol, dobrovolné spolky, organizace všeho druhu i skupiny přátel třeba z hospody, z oslav narozenin nebo ze soukromé párty. Pro sběr finančních prostředků pořádají tato společenství zajímavé veselé akce a legrácky a celý den vypadá jako nepřetržitý karnevalový tok zábavy. Uzavírají se vtipné sázky, pořádají veselé sportovní soutěže, aukce nejrůznějších předmětů, od starožitných hodin přes lokomotivu až třeba po obrazy místního malíře. Jak je vidět na běžícím titulku, BBC oznamuje i celkovou sumu 235 milionů liber, vybranou od roku 1980. Zároveň sděluje základní princip, že všechny vybrané peníze byly do poslední peny rozděleny mezi organizace, které pečují o znevýhodněné děti. Výtěžek ze všech akcí se potom posílá na konto Children in Need. Z některých těchto akcí vysílá BBC během hlavního pořadu živé vstupy. Tady studenti zorganizovali zábavnou módní přehlídku, během níž opět uspořádali sbírku pro Children in Need. Superbabička Sally Zahradnice přispěla tisícem liber tím, že uplavala 2 míle za 1 hodinu a 34 minut. Wow! Ellen Hamilton zase získal víc než 725 liber díky uspořádání diskotéky v obchodním domě pro dětské publikum. Během akcí i v průběhu vlastního pořadu se Angličané vesele baví a vůbec jim nevadí se před kamerou pochlubit částkou, kterou na ohrožené děti vybrali. V
průběhu vlastního pořadu je vysílán titulek s číslem telefonu, na který mohou diváci kdykoliv telefonovat částku, kterou chtějí přispět na konto Children in Need. Ale je možné přispívat i prostřednictvím kreditních karet. My jsme se jeli podívat do BBC v Birminghamu na živé vysílání. Hlavního producenta programu jsme se zeptali, jaké jsou nejnáročnější okamžiky spojené s výrobou pořadu. Živé vysílání, do kterého je zapojeno několik stovek lidí, to je vždy velmi vyčerpávající. Ale i samozřejmě úžasná legrace. Věci se strašně rychle mění, jeden záběr je tady, druhý tam, vteřiny běží. Viděla jste diváky. Oni i televizní moderátoři se perfektně baví. Musíme si však přiznat, že to občas bývá velmi napínavé. Jaké jsou problémy, na které každý rok narážíte? Důležité je udržet zájem lidí, aby se nepřestali bavit. Asi budeme muset vymyslet novou verzi pořadu. Na kterou věc se vždy nejvíc těšíte? Asi na šťastné obličeje dětí, až se dozví, kolik jsme zase vybrali peněz. Každé vybrané peny mění k lepšímu něčí život. A pokud my všichni tady budeme schopni změnit alespoň jeden život, tak to celé určitě stojí za to. Tak jako se změnily životy dětí z krátkých reportáží. Jsou to příběhy konkrétních dětí, kterým pomohly finanční prostředky vybrané v minulém roce. Call now on 0345 33 22 23. Children in need, help the children in need. Thank you. Help the children in need. Tak do takových kýblů se vybírají hotové peníze třeba na nádraží v Houstonu. A jak vidíte, nenapadlo to jen organizátory Children in Need, ale i tohoto podnikavce před Bridge Tower. Světelná tabule ve studiu ukazuje v určitých časech celkovou částku, která se prostřednictvím telefonů a kreditních karet vybrala. Jak jste si jistě všimli, publikum reaguje jako na hokeji, což v českých zemích při charitativních sbírkách nebývá zvykem. Organizátoři projektu Pomozte dětem z České televize a z Nadace rozvoje občanské společnosti rozebírají s režisérem skutečné možnosti realizace obdobného televizního pořadu v České republice. Největším otazníkem je totiž sběr finančních prostředků, především sběr hotových peněz na ulici a vůbec na veřejných prostranstvích, tak jak probíhá v Anglii. Angličané mohou přispět všude a to mnoha různými způsoby. Soukromé firmy, organizace, školy nebo skupiny prezentují svou vybranou částku prostřednictvím obrovských šeků, které ukazují přímo na kameru. Ať už je částka vysoká, jako v případě firem a korporací, nebo nižší, v případě žáků jedné školy nebo zaměstnanců hotelu, z každého dárce vyzařuje hrdost na vybranou částku. A už jsme ve věži britského Telekomu, odkud známá rozhlasová hvězda uvádí přímé vstupy do hlavního pořadu. Ukazuje divákům centrum sběru finančních prostředků prostřednictvím telefonů. Britský Telekom je strategickým partnerem projektu. Dává totiž k dispozici úplně zdarma telefonní linky a krajské telefonní centrály. Výsledky telefonického sběru finančních prostředků jsou pak hlášeny do hlavní centrály v Londýně. Davida Hydna jsme se zeptali, co se tady vlastně děje.
Tady na televizní stěně vidíte hlavní program. My musíme stále monitorovat sumu peněz, které přicházejí na účet. Proto každou půl hodinu kontaktujeme volací centra, abychom zjistili, jak velká částka se za tu dobu vybrala. Takže na obrazovce vidíte číslici, která se během každé půl hodiny zvětšuje. Takto my sledujeme celkový stav peněz, který se průběžně objevuje na velkoplošné projekci. Tento prostor patří britskému Telekomu. Zde se monitoruje počet hovorů směřujících do každého z center, aby se zjistilo, zda linky nejsou přetížené. Přispíváte někdy na charitu? Ano, když vidíme krabičky, házíme peníze. Já jsem přispěla v obchodě s kostýmy. Ano, přispívám. Ne, ale pravděpodobně přispěl. Přispěl jsem v hospodě. Každý rok. Jo. Ano, a také pracuji pro výzkumnou společnost a mohu vám zatancovat. When the number goes on screen... Když se na obrazovce objeví telefonní číslo účtu, hned uslyšíte, jak začínají zvonit telefony. Lidé vždycky chtějí spolupracovat s dětskými charitami. A to je také důvod, proč to dělám já. A co je na celé věci nejdůležitější? Že během programu nás BBC propojuje se všemi místy po celé Británii, kde má svá studia a informuje nás o akcích. Nejen v Birminghamu, kde jsme byli my, ale třeba i v Edinburghu, Belfastu, Cardiffu, Manchesteru, Leedsu a jiných dalších městech. Všude totiž probíhají zábavné akce, při nich se děti, ale i dospělí pomalují, obléknou do kostýmů a přispívají na ohrožené děti, které potřebují naši pomoc. V Londýně se rozbíhá noční život a možná právě tyhle mladé slečny míří do studia číslo 4 v BBC na zlatý hřeb programu Children in Need, vystoupení skupiny... O Angličanech se ví, že mají smysl pro suchý humor. Ale že charitativní program vyvrcholí pánským striptízem herců nejsledovanějšího anglického filmu minulého roku Donaha. To skutečně čekal asi málo kdo. Je to překvapující, ale i charita se dá dělat atraktivně a bez zábran. Když vidíte pořad, který se hrozně dobře povede, a je už za ním a všichni vědí, že to je výborný, a vy to máte teprve před sebou, tak vám vyrazí na čele studený pot a máte pocit, že to v životě nedokážete. Na druhou stranu, já už jsem starší člověk a přesto se docela rád učím, takže jestli se nám ten domeček na té zelené louce povede, který teď připravujeme, tak mám takový dojem, že by z toho spousta lidí mohla mít docela radost.